Ahoj lidi, takové rychlé oznámení, já teď budu 18.2. pro retro hry mezi 5. a 6. streamat jednu náhodnou konzolovou hru pro PlayStation 2. Začneme Resident Evil 4, tak se to nenechte ujít a doražte. My right hand to dispose of you. Your right hand comes off? Say whatever you please. Die, you worm!